Dobrý den. Básničky, písničky a pohádky, které za chvíli uslyšíte, by vás měly inspirovat k vaší vlastní tvořivosti. Ani já nemám se znakováním žádné zkušenosti, takže si vypomáhám gestikou, mimikou, třeba prací s hlasem. Nebojte se vymýšlet nové znaky, znakujte s vašimi dětmi třeba vaše rodinné vyprávěnky, pohádky, básničky, písničky. Buďte výrazní, nebojte se přehánět mimiku a gestiku, hlavně snažte se být zábavní, protože hrát si, to je přece velká legrace, ne? Máma. Táta. Pes. Kočka. Tak. Kolo. Vlak. Dům. Koulela se brambora. Koulela se ze dvora takhle velká brambora. Neviděla, neslyšela, spadla na ní závora. Prší, prší. Prší, prší, jen se leje, venku zůstat nemůžeme, schováme se pod okap, tamto kape, kapi, kap. Prší, prší, prší ještě, to je vody, to je deště, schováme se pod okap, tamto kape, kapi, kap. Teď tady něco zkouším, opravdu věřte mi, že to nemám natrénovaný. Napadlo mě, že zkusím odznakovat básničku, která se jmenuje Křišťálová studánka. To jsme se všichni učili ve škole, že jo? Tam ptáci, laně, chodí pít pod javorový kmen. Ti ptáci za dne bílého, ty laně, v noci jen, když usnou lesy hluboké a kolem ticho jest i nebesa, i studánka jsou plny zlatých hvězd.